Od poslední pořádné budovatelské strategie v kategorii zoo uběhlo již dlouhých 14 let a až nyní se lidé z Frontier rozhodli vrátit tento žánr zpátky na výsluní. Navíc si k tomu ještě přibrali značku Jurský svět. Že bychom tu konečně měli hru založenou na filmu, která bude dobrá? No, pojďme se na to podívat. Hlavní znělka Jurského parku v menu vyvolává touhu po objevování neznámého. To neznámé se brzy stane známým po jednom loadingu. První tutoriál, první dinosaurus a poté už vám nic nebrání v tom pustit se do budování vlastního Jurského parku světa a ukázat všem z filmů, že na tom není vůbec nic těžkého. To si tedy budete říkat do doby, než zjistíte, že to občas až tak jednoduché není. Jurassic World Evolution nefunguje jako většina her, ve kterých stavíte zoo. Žádné typické nakupování zvířat se nekoná, ta zvířata si musíte sami najít. Vysíláním expedic do různých koutů světa postupně vaše oddané týmy nalézají fosilie s fragmenty DNA přerostlých ještěrek z dávných dob. Čím více DNA daného dinosaura máte, tím méně se ty chybějící musí doplňovat geny současných živočichů a tím vyšší je šance, že se vůbec povede dinosaura vytvořit. Pokud máte dostatečnou část DNA, odemkají se vám také možnosti mutací, díky kterým může být váš dinosaurus silnější, žít déle, mít vyšší obranu, anebo být jinak vybarvený. A to vše bez rizika zákazu činnosti za dopování. Dinosauři samotní jsou nejlepší částí hry, jejich modely a animace jsou skvěle zpracované. Dinosauři mezi sebou komunikují, ve chvíli, kdy vypustíte nového, se zvědavě jdou podívat a každý reaguje jinak na jeep, kterým můžete park projíždět a starat se o vaše výtvory osobně. A fotit je. Hodně je fotit. Samozřejmě to, že dinosaury máte je sice skvělé, ale musí také jíst, občas onemocní, občas se rozhodnou, že už jsou dost staří na to, aby odlétli z hnízda a na to všechno potřebujete lidi a hlavně peníze. A neexistuje lepší zdroj peněz než hloupý a bohatý turista. Vlastně existuje spoustu turistů a tak přichází typická část těchto strategií. Jídlo, hotely, suvenýry. Tady přichází první část hry, která není tak úplně dobrá. Starání se o návštěvníky je velmi zjednodušené oproti starým dobrým titulům. Navíc hra úplně dobře nevysvětluje, proč se někdy do vašich obchodů nahrnou stovky lidí a nikdy do něj nevstoupí ani noha. Další důležitou součástí hry jsou kontrakty, které budete plnit pro 3 odvětví. Vědu, zábavu a bezpečnost. Co mě ale mrzí je to, že jednotlivé úkoly mají velmi zřídka něco společného s tím daným odvětvím, takže pro bezpečnost budete někdy prostě muset vydělat víc peněz, pro zábavu budete muset objevit více DNA a pro výzkum třeba zlepšit ochranu proti bouřkám. Splnění kontraktu vám zajistí vyšší lojalitu u té určité sekce a naopak ji sníží u těch ostatních. Pokud budete jednu příliš dlouho ignorovat, začnou ustívat boha jménem Nedry a přijdou sabotáže. Naštěstí není tak těžké se s nimi vypořádat. Jak už jsem nastínil, management není v této hře příliš komplexní. A s tím přichází také druhé příjemné jméno, kterého popisuje podle mě velmi dobře. Nudný. Balancování nákladů a výnosů prakticky neexistuje. Celkově je skoro nemožné se dostat do ztráty. Lidem stačí pouze plácnout někam pár obchodů, rychle nastavit cenu produktu, pouze jednoho mimochodem, a poté už se o ně prakticky nemusíte zajímat. Nejzajímavější stránkou uspokojování návštěvníků je tak umisťování vyhlídkových plošin tak, aby bylo vidět co nejvíc dinosaurů. Je možné, že se někde větší hloubka těchto systémů schovává, já ji však nenašel. A na to, jak moc reálně a živě vypadají dinosauři, je zbytek hry prostě mrtvý. Už kdysi dávno byli v těchto hrách návštěvníci pojmenováni, prohlíželi se vaše exemplaře se zapálením v očích a hrdě se promenádovali po vaší zoo se zakoupenými suvenýry. Tady z toho není nic. Po většinu času si ani neuvědomujete, že nějací návštěvníci existují. Žádná jména, žádné emoce, počty návštěvníků obchodu jsou uměle vytvořené, takže když přijdou do obchodu, žádné číslo se nezmění. Vaši návštěvníci slouží pouze jako dekorace, aby to vypadalo, že ve vašem parku opravdu někdo je. Celou hru tak zachraňují právě dinosauři. Vždy se těšíte, co nového přivezou vaše expedice a při vypouštění obzvlášť nebezpečných predátorů opravdu cítíte respekt a napětí, které je oprávněné, protože jsou tito dinosauři nejobtížnější na chov.
Všichni dinosauři se bojí bouřky, v čemž s těmi soucítím, ale to neznamená, že při každé zvolí jako nejlepší řešení prorazit plot a místo toho, aby se začali schovat před řáděním dia, začít pojídat vaše návštěvníky. Tohle je jediný moment, kdy jsou návštěvníci zajímaví a vzpomenete si, že vůbec existují. Základním cílem je dosáhnout na každém ostrově alespoň 3 hvězdiček hodnocení vaší zoo. To je složeno z rozmanitosti a množství dinosaurů a spokojenosti návštěvníků. Po dosažení 3 hvězdiček si odemknete další ostrov, kde budete opět začínat od začátku, pouze vaše výzkumy, dinosauři a předměty odemčené pomocí plnění kontraktů a misí, které se ve chvíli, kdy s určitým odvětvím dosáhnete dostatečné reputace, se přesunou na další ostrov. Okamžiky poté, co se dostanete na nový ostrov, jsou nejslabší částí celé hry. Nemáte žádné zázemí a tím pádem žádný způsob, jak vydělávat peníze. Váš postup hrou se tak v této chvíli prakticky zastaví a vám nezbyde nic jiného než čekat a čekat, dokud konečně nebudete moci vytvořit dinosaura, který vás bude stát celé vaše jmění, a potom už zase čekat, dokud si nepostavíte obchody a dalšího dinosaura, a potom už je všechno v pořádku. Ale ty začátky jsou opravdu až příliš táhlé, obzvlášť po tom, co jste přišli z předchozího ostrova, který skvěle fungoval, abyste se mohli pomalu v penězích koupat. Stačilo by přidat možnost bankovního úvěru nebo zrychlení proudu času a hned by to mohlo být lepší. Takhle si ale můžete udělat čaj, vzít si nějaký dortík a až se vrátíte, tak možná už budete moci něco dělat. Na druhou stranu cením absenci zastavení času. To dělá útěky dinosaurů ještě adrenalinovější. Musíte rychle reagovat, vyhlásit poplach, nařídit všem, aby se přesunuli do krytu, vypustit jeep na opravu plotu a vyslat helikoptéru na uspání prehistorických kájinků. To můžete pilotovat i sami a ukázat všem, jak neumíte mířit. Jen taková vsuvka. Proč vypadá ten monorail, jako kdyby si odtočil na návštěvu ze hry z roku 2008? Také se mi moc nelíbí absence denního cyklu. Místo střídání se dnu a noci je každý ostrov uzamknut v určité denní době. Někde je vždy den, někde vždy rozbřesk a někde vždy noc. Právě noční ostrov mi vadí ze všeho nejvíc. Moc toho není vidět a nemůžete se pořádně podívat, jak vůbec vaši dinosauři vypadají. A to, že na chodníky nemůžete dát lampy, mi přijde jako opravdu velký nedostatek. Na chodník vlastně nemůžete dát vůbec nic. Je taková základní věc jako koše a lavičky v této hře chybí. Ok, může se zdát, že na hru stále nadávám a je to ta nejhorší hra v historii. Tak to úplně není, jsou tu chvíle, kdy jsem si ji opravdu užíval, především na začátku. Interakce s dinosaury na nějakou dobu vydrží a management jsem tak nějak ještě nevnímal. Tyto pocity však nevydrží na dlouho. Nakonec jsem odemkl všechny ostrovy, včetně Sandboxu na Isla Nublar, ze kterou jsem si udělal Fight Club, a potom už jsem neměl chuť pokračovat v hraní dále. Celkově uděluji Jurassic World Evolution 6 klokanů z 10. Řekl bych, že je to hra mírně nadprůměrné kvality. Z technického hlediska ji nemám co vytknout, na žádné velké chyby se nenarazil a na nějakou dobu zabaví, ale za plnou cenu je toho prostě málo. Přeji příjemný zbytek rána, odpoledne, večera nebo noci a uvidíme se zase příště. Děkuji, že jste sledovali video až do konce. Pokud se vám líbilo, nespomeňte kliknout palec nahoru, což mě podpoří nejjednodušeji, je to nejjednodušší způsob, jak tě podpořit. Tahle videa přece jen zabírají poměrně dlouho a ani se nedokážete představit, jak dlouho tato videa zabírají na to, než jsou udělána. A pokud byste chtěli vidět mě víc, dole v popisu je vždycky odkaz na Twitch, kde jsem velice často. Pokud chcete vidět více videí, máte je teď na obrazovce, můžete kliknout na kterékoliv z nich a my se uvidíme příště u hry Ratchet & Clank Size Matters.